Ahoj, jmenuji se Nikola a jsem jogový nadšenec. S jogou jsem začala před pár měsíci, a tak nejsem žádný jogový profi. I kvůli tomu, abych se v józe neustále zdokonalovala a zlepšovala, jsem se rozhodla s vámi sdílet krátká videa, ve kterých vám představím jednotlivé pozice neboli asány. Pokusím se vám vždy vysvětlit, jak se pozice správně provádí a k čemu nám je vlastně dobrá. Tak jdeme na to! Když jsem přišla na svoji úplně první lekci jógy, většina už přítomných kurzistů seděla v tureckém sedu. No a mě nenapadlo nic jiného, než se do něj sednout taky. To jsem ještě nevěděla, že už i to je vlastně jogová pozice. A jak jsem taky hned po chvilce zjistila, právě sed je často výchozí pozicí pro pranajámu, neboli sestavu, a zaujímá se, i když jdeme meditovat. Ale musím se pochválit, to už jsem tak nějak tušila. Setkala jsem se zatím s pohodlným sedem, sedem na patách, lotosem a polovičním lotosem. Vybrat si můžete ten pro vás nejpohodlnější, ale u každého byste měli dbát na to, abyste při jeho provádění měli vzpřímený trup, hlavu, šíji a záda v jedné přímce, uvolněná ramena a břišní svaly, ruce položené na koleno, po případě stehny, zavřené oči a snažili se celou dobu nehýbat. Pohodlný sed, sukhasana, je právě onen turecký. Ten je tedy pravděpodobně nejznámější. Kdo byste ho přeci jen neznal, stačí se posadit do sedu s nataženýma nohama a postupně pokrčit a překřížit obě nohy. Další možnou variantou je sed na patách, vajrasana. A pozor, tohle se vám bude líbit. Sklidňuje a harmonizuje tělo i mysl a kromě toho podporuje trávení. Takže po každém jídle hezky na 5 minut na paty. Nohy přitom mějte u sebe, palce se vzájemně dotýkají, paty jsou lehce vytočeny do stran a dlaně položeny na stehnech. Lotos, neboli padmasana, se považuje společně se stojem na hlavě, který mimochodem zatím vůbec nejde, za nejvyšší a královskou asánu. Působí na naše čakry, které aktivizuje a vyvažuje. Také sklidňuje myšlenky. Posadíme se do sedu s nataženýma nohama, pokrčíme pravou nohu a chodidlo položíme na levé stehno co nejblíže trupu. To samé uděláme s levou. Kolena by se při sedu měla dotýkat podložky. No a pokud ještě lotos nezvládneme provést, můžeme zkusit poloviční. Thank you.